tady Tobíka. I ty, Markus, jestli tady seš, tak dík Tobíkovi na streamu podpořil. Z profilovky, neznám nějakou profilovku z nich. Tam ty máš už 103. Kámo, Markus mi poslal ovladač, kámo, herní ovladač za 100. Kámo, to si nemusela, díky moc. Spíš jdi podpořit Tobíka. Taky mu něco pošli. Kámo, tak to ono. Říkám, máš u mě vybledlý osrdíčkování, tak jestli chceš, tak si obnov členství, jakoby osrdíčkování za 1 coin. Ale díky moc. Já teďka doma takhle vezmu mobil do ruky a najednou vidím prostě ovladač, ne? Kámo, jsi ďábel. Normálně. Ten Markus, to je ďábel, ale to by si to zasloužil víc. Já nejsem takový ten člověk, který by si něco zasloužil. Spousta lidí si myslí, že jsem nějaký slušný frajer, ale to vůbec ne. Spousta lidí, kdyby mě znala osobně, tak to nestrací čas. Lidi, to byl můj starý účet. Poslal ťuknutí pěstí za 90 bodů. To mělo nějaký efekt, děkuju moc, kámo, ale to, já nevím, jestli to mělo nějaký efekt, já jsem si nevšiml, já ani nevím tady, to je nějaký nový ťuknutí pěstí. Lidi. Děkuju moc, Markusi, moc si toho vážím. Lidi, to jsem já, ten Markus, lidi, to je můj starý účet. A víš, že bych tomu i věřil, Tobíku. Co? Víš, že bych tomu i věřil. Čemu? No, že třeba z druhého mobilu normálně posíláš to, mě nějak to, že seš na mém streamu a tak. To bych klidně i věřil. Nejsem. Ne, samozřejmě vím, že ne, ale že ten Markus, moc díky Markusi. On mi taky, jakoby to, dřív mi chodil na stream, teď jako dlouho co nepřišel, ale teď zase znova já si to moc vážím, no, když mě někdo takhle něco pošle, už dlouho jsem nedostal žádný dárečky. Moc děkuji, Markusi. Jako říkám, jestli chceš, tak si u mě obnov to, jakoby osrdíčkování za 1 coin, protože už to máš vyblede. Jo, děkuju moc za osrdíčkování, díky moc. Děkuju. Já tě ani totiž, Markus, nevidím streamovat, jinak bych ti taky posílal dárky. Ale víš co já udělám, já vlastně si to prvním na coiny, půjdu tady k Tobíkovi na stream a pošlu mu to, víš? Protože já si ty coiny, já v podstatě to posílám dál, to dělá takhle každý den. V podstatě dostaneš to od někoho, udělám mu to první prostě na coiny, že jo, a hodí to někomu jinému, jo, na streamu. To takhle dělá každý druhý a já to dělám taky tak. Že jako já si ty coiny nepřevádím na peníze, protože fakt jako nechci, aby to byl flex, já v podstatě mám dost vysoký kapesný od rodičů, takže jakoby já si jako takhle prostě mě to udělá radost, to jako jo, to ne, že ne, jo, když mi někdo něco takhle pošle, tak mi to udělá mega radost. Ale jak říkám, prostě to pak, to by když tak zapni odvetnej. No počkej, já tam dám odvetný, zahájit západ, jo, já jsem to zapnul. Toto, jo, mě to udělá radost, stejně to pak vyměním za coiny a pošlu to tady Tobíkovi, půjdu k němu na stream a pošlu mu to. A jako udělal jsi mi radost, no, to jako ne, že ne. Jo, díky za lajky, Markusi, díky. Jo, takže to stejně pak Tobíkovi tam pošlu, ať má radost. Tobíku, ty jsi včera dostal 2 srdce na dlani, že jo, na streamu. Ti poslal někdo. Když jsi dostal včera na streamu 2 srdce na dlani, jak jsem tam byl, viď? A ještě něco. Nevím. No, dostal jsi za 200 bodů. Při jednom duelu si dostal, někdo ti tam poslal 2 srdce na dlani, to je jedno právě, to dostal 200 bodů. Nebo co? Se dá poslat? Co říkáš? Že co? Ty coiny se dá poslat na peníze. No můžeš si to mít, buď jakoby pokud máš
Paypalko, myslím, že Paypalko, že jo, tam se to Nebo musí kartu? vyměnit. A nebo to můžeš vyměnit za coiny a v podstatě můžeš pak ty coiny posílat zase jiným lidem. Já to tak udělám, já teďka, co jsem dostal, tak já si to vyměním za coiny, půjdu k tobě na stream a pošlu tě, víš? Abych ti jaký udělal radost. Když budu mít kartu, tak si to můžu poslat na ty peníze. No, on se to nějak dělá. Já teďka úplně nevím jak, protože jak říkám, sám jsem to takhle nedělal, ale vím, že to jde. Jo. Já to jenom vyměním za ty peníze, jakoby za ty coiny a Jak to posílám ty zjistím? coiny dál. Ty brďo, tak to teďka, takhle ti asi moc neporadím, když takhle děláme duely a jsme spolu na streamu. To ti teďka moc neporadím. Vy, kdo jste u Tobíka a víte, jak se vyměňují coiny za peníze, na peníze, tak mu to když tak řekněte, někdo mu to tam napište plus. Jo, co jste u Tobíka na tom na streamu, tak pokud tam někdo mluví česky, tak mu to napište na streamu, ať ví, co to dělá. Balok Markus. To je tvůj druhý účet, Markusy. Ty tady máš ty jsi na 2 účtech? Teda aspoň myslím, ale asi jo. Děkuju za ružičky, děkuju. Ne, tam to on teďka přišel to z jiného účtu, ten Markus. To je on, to je ten samý. Se napojil z druhého účtu, z jináčího. Děkuju moc, Markusy. Kdybych věděl, takhle já jsem tě vůbec nevěděl, to tě nevítám, že by si streamoval, já bych tě normálně jinak taky poslal. Aha, takže tak to je chyba u mě, protože já u tebe nemám tady na tom určitě nemám sledování. Teď jsem ti ho dal, teď jsem ti dal follow a u toho druhého tam mám sledování. U toho druhého. U tohohle, co seš teďka, tak jsem ti dal follow. Děkuji moc za dárečky, děkuji. Od motocross. Díky moc, Markusy. Toho druhého účtu u tebe follow mám, no, to vím. No. Děkuji moc, Markusy, děkuji moc, si toho vážím. Když tady na tom streamu jako nějakou zábavu nezažiješ na mým, ale čauko, čau. Děkuju za to. Děkuju za dárečky. Ahoj. Ale tohle možná vyhraju já, jako nechci se pochvalovat. Jo, tak jako já bych byl rád, kdybys vyhrával ty, Tobíko, to je v pohodě. Jako. Já jsem zvyklý vyhrávat motokrosu. A... Takhle ti to řeknu, bráško. Tuhle sezónu, co jsem jezdil motokros, jsem měl 31 závodů, jo? A z toho jsem 18krát skončil na bedně. Jakože mezi nejlepšíma 3. Co tam děláš s tou rukou? No, s těma rukama? Nic. Tobík náhle si hraju. odjel. To je za to za MJ. Děkuju za dárečky, díky moc. Ahoj brácho, jak se On to chtěl udělat napínavý, Markus. To chtěl udělat napínavý. Ale jo, Ale vyhrál jsem já. já chtěl to udělat napínavý. Chtěl to udělat trošku napínavý, ten Markus. No, follow jsem mu dal, na tom naučně taky, na tom druhém. U toho prvního jsem měl, no. U toho prvního jsem měl follow. U toho prvního účtu, no. Jsme friendly. Ty mě rozsekáš jak nic. Ne, to ne. Ten Markus mě To tady máš posluje, to je dobře, ale jako to, říkám, že mě to udělá radost a já to pak stejně vyměním za coiny, půjdu k tobě na stream a pošlu ti to tam. Takže zase podpořím tebe. Já udělám dneska stream asi tak v 5. Jo, dobře, takže tak já pak přijdu, jo? Na tvůj Nebo stream. ve 4, nevím, 4 nebo 5. No, jasně, až budeš prostě to. Jinak Tobíku, ty už
ty umíš normálně odpovídat a psát do soukromého chatu, ne? Nebo ne? Nevíš, kde to najít? Nevím. Jo, dobrý, tak mi tam napiš, nebo pak dej sdílet livestream, až budeš streamovat, jo? Tak mi ho pak dej sdílet, kdybych náhodou nebyl na mobilu. Děkuju, Jimmy. Děkuju moc za zmrzlinku. 6krát GG, zmrzlinka, díky. Já jsem tě vůbec jako Markus, já jsem tě hlavně vůbec neviděl nikdy streamovat, že by si streamoval, nebo spíš asi nebyl na mobilu. Lidi podpořte taky to tady, to Bíka. Taky mu tam hoďte něco. Kámo, když jste mi poslali Galaxy, ty vole, já vás nemarně. Já budu rád, že vybuchnu. Jako můj nejdražší dárek tady na TikToku, co jsem dostal, tak to bylo lvíče. To byl můj nejdražší dárek, z toho jsem byl šťastný jak to blecha. A Galaxy? Galaxy jsem dostal taky jednou, no, ale jako nejdražší jsem dostal lvíče, no. Ale to bylo od mý mámy. Líče? No, ale to poslala moje mamka, ale. A co je nejvíc nejdražší? Markus, co je nejvíc drahý na TikToku? Universe nebo Lev? Já myslím, že možná, že už tam je i něco novějšího, ne? Já teďka úplně nevím ty dárky. Markusi, co je nejdražšího? Já bych řekl, že asi Universe, ne? TikTok Universe. On se ptá tady Tobík. Co je nejdražšího na TikToku? Já bych řekl asi TikTok Universe, jestli tam nedali nějaké dárky. A Tobíkovi někdo volá, musím. Tobíkovi zase volají falešní policajti, jako předtím. Markus je normálně, tady Tobíkovi normálně zavolali falešní fízlové. Předtím, nějak před půl hodinkou nebo před hodinkou normálně mu zavolali falešní fízlové. Jako já nechápu prostě, policajti by za prvý malýmu klukovi nevolali, jo. Volali by eventuálně jenom rodičům. Za druhý, když jako se představí jako policajti a pak jim to típneš, ten mobil, jakože ten hovor jim típneš, tak oni ty policajti zavolají znova. Pokud nezavolají, tak je to jasný podvod, že jo. A navíc teďka, jako já, když projíždím trošku to, jakoby net, zase jako zprávy na netu a tohle, tak oni prostě falešní bankéři, falešní policajti a tak dále, že jo, prostě zkoušejí různý random čísla a zkoušejí podvody na lidi. Jo, pravděpodobně teďka mu volají znova. Mě taky volali, normálně mě volal to, jakoby ředitel banky, normálně. Byl to podvodník, to bylo jako poznat. Ale normálně fakt jako se představil jako normálně ředitel nějaký pobočky komerční banky. Musím napít, počkej. Musím napít. Ach jo. My jsme s Tobíkem nemocný. Tobík je taky nemocný. Já taky, takže tady kašleme oba dva. Tak, já jenom jsem nechtěl, aby mě bylo vidět, víš. Takže to... Tak co Tobíku, zase falešní policajti? Ne, kámo. Jo, tak to... On se půjde na live. Přijde ti na live stream? Yes. Tak ať tě podpoří, kamarád. Ale je to ten Kupča 12, bráško. Hej, jej mu prosím tě follow, kámo. Jo, já mu dám follow, neboj. Tak on se jmenuje Kupča 12, jo. Jo, ok. Tak mu dej pak follow. Jasné, dám. Čau, Kubo.
Až budeš Kubo, teda... podpoř mě, pojď, musíme ho porazit, pojď, Kubo. No, podpoř ho, Kubas. Podpoř Tobíka. On mi napsal ok, kámo. Hej, jestli pošle Galaxy, kámo, tak to fér. A to je někdo z Tachova, nějaký kámoš? Yes, hraje se ve streamu. Super. No, tak to je dobrý. Tam přišel kámoš z reálu, tak to je dobrý. My se známe už od narození. No, říkám, to je fajn, to je dobře. Děkuji, Maxi, děkuji za ružičku. Kámoši jsou důležitý v životě. Tak jsem to chtěl. Jo, jdeme zase dělat pizza boy. Pizza. Hej, ale přestaň vyhrát Filipe ty hry, ne? Tak já hlavně nevím, co bych měl dělat na streamu, víš, jinýho. Dělat kliky, každá růže, každý klik. Když jsem nemocný, tak jako mě nic moc nebaví dělat, víš. Tady prostě ležím a hraju, no. Ty ležíš nebo stojíš, nebo... Ležím, no. Máš před sebou co? Co mám před sebou? No, No, to vidíš, ne? ty máš před sebou telefon, jo? Já ho mám vedle sebe. Ne před sebou, ale vedle sebe ho mám daný. Díky Maxi za koblihu. No, takhle podpořte Tobíka, prosím vás lidi. Že je to, že já jako mám normálně prostě po pravé straně, mám opřený mobil. Kámo. Aby bylo vidět jako by to. Troška z pyžama. Dobrý den. No, Markus, Co? ahoj. Ne, tady napsal Markus, předtím mě napsal čauko a teďka dobrý den. Den. Dobrý den. Ty vole, kámo, já jsem mám spadl dozadu, hej, jak jsem psal. Takže já ležím, protože říkám, že nic moc mě nebaví, navíc se nic moc dělat ani nedá, když je člověk Každý klik, každá růže, každý klik udělej, ne? Ale to ne, to úplně jako, že nechci někoho nějak hrotit nebo to za to, ale tohle mi připadá spíš jak nějak žebrák. Každý galaxy, každý jeden klik, co? To bys si už bral? Ne, to ne. Já takový nejsem, Tobíko. Já takový nejsem, který by prostě tady někoho, jakoby od někoho A teď bychom mohli ráno zase streamovat. Jo, ale jak říkám, jako já prostě tady po někom dárečky nechci. Když je pošlou, tak super, udělá mi to radost, ale Kolika si stáváš? mám na tohle o 19, až budeš streamovat dneska znova, tak já ti to tam pošlu. Ty coiny, které mě naposílali. Kolik chodíš spát? To je různý, Tobíku. To je různý, ale když stávám doma do školy, tak nejdýl třeba v 10 v půl 11. Protože já nemusím stávat tak brzy hlavně, víš. Já mám školu až od půl 9. A když nestávám do školy, to je o víkendu, tak třeba v 1 ráno. A ty? Vy máte o víkendu školu? Ne, říkám, že když mám školu, tak chodím třeba o půl 11. v noci spát, jo? Protože já nestávám tak brzy, protože mi škola začíná o půl 9, že jo. A když nemusím do školy, což je víkend nebo prázdniny, tak třeba v 1 ráno. A ty? A ty, Tobíko, v kolik chodíš spát? Kámo, klidně v 5 ráno. No, tak ok. Máš těžký ADHD, těžkou hyperaktivitu. Hyperaktivitu, no asi. Baví tě škola. Jako něco ve škole, jo, ale celkově ne. A tebe? Oh hell no. A máš dobrý známky? Jo, neboj. Jo? Úplně, Co jsi že měl na vysvědčení? Co jsi měl na vysvědčení teďka? Jako vůbec jsem, kámo. teď před prázdninama, že jo, na konci školního roku. O tom
tom se nebudeme bavit, jo, prosím. Ale jo, tak jenom se pochlup. Ty. Ale upřímně, Tabíko, pochlup se, upřímně. Já ti taky řeknu, takhle, zeptám se, měl jsi, nevím, měl jsi nějaké 3, 4 na vízo? No tak to o víc přidej. Ty jsi měl i 5 pro boha. Ne, 1. No ještě, že tak. No počkej, jestli jsi fakt měl 5, tak to tě fakt lituju, ale... Jestli budeš muset ročník. Počkej, Vůbec jsem nepopadl. pokud bys si propadl, tak máš to opravný zkoušky, bys měl mít přece. Jo, vůbec jsem nepropadl, neboj. Jo, tak je to ironie, takže asi jo, ale jako to tě lituju, no, jestli je to. A počkej, jo, zeptám se takhle, nebudu říkat, že jsi si propadl nebo ne, ale z kterého předmětu jsi měl nejhorší známku? Ale řeknu ti pravdu, nepropadl jsem, neměl jsem žádnou 5, 4 ani, a 3 jsem měl 1. 3 jsi měl 1? A z čeho? Já jsem byl... Kam to tady nemůžu říkat, dostanu bán. Teďka určitě řekneš, že jsi měl 3 schování. Prvouky. Z prvouky, ok. A proč by za to nesměl dostat ban? Když z prvouka je v podstatě to... Jo, počkej, jasně, už chápu. Ty by se zbál toho, že vlastně tenhle ten předmět my jsme měli naposled, myslím, že ve 4. třídě, takže... Aha, tak to chápu, promiň to, Bíko, já jsem to teďka pochopil. Jo, sorry, jsem se neptal, dobře. Já jsem to pochopil to až teďka, v podstatě mi to docela jako, tak sorry. Takže pamatuju, že tenhle předmět jsme měli ve 4. no, naposled. Takže toto... Takže teďka už jsi na 2. stupni, Tobíku. Teďka už jsi na 2. stupni, že jo, vlastně? No, 2. stupeň je od 5. do 9. tak právě, že už seš to teďka na 2. stupni teda. Jestli se nepletu. Tak. Ale já ti to řeknu takhle, jako může být každému úplně jedno, kolik ti je. Jo. To na věku nezáleží, prostě může být každému jedno, kolik ti je roku, jo. Já nejsem na 2. stupni. A jo, počkej, ty ještě nejsi, no jo, ok, chápu, o tom mluvit nebudem. Ale říkám, jako kolik ti je, to je úplně, může být každému prdel, takzvaně, to jako, je do toho, je každý do toho. Bán je bán. Já vím, no, chápu to. No. No. Že co? Víš, kam šel táta? Podívej, že je tady. Ale táto šel do Afriky, si představ. Všichni pováděli, kam šel. Ale tak šel do Lidlu pro čerstvé mléko. Fakt? Jo, fakt? No fakt, no si, jako by teďka šel pro mlíko a za 2 měsíce se vrátí pro nábytek. On se vrátí za rok. Se vrátí za rok pro nábytek. On se vrátí, jak... Já vrátí se, neboj. Máte A proč mi do prdele stojíš na okně? Tobíko, máte taťko v práci nebo se vás? Hej, řekni to ještě, že Timo nebreč. Timo, nebreč. Ještě. Timo, nebreč. Nebreč, Timo. Na to řekni.
On je na to háklivý, jo. Tobíku, on je na to háklivý, jo, ten Timo. Ne! Tak já taky řeknu. Tak já to řeknu, no. On je háklivý na to, jo. Nic mu to za někdo říká. A já to řeknu. No a... A ty to řekne. A ty to řekne. Neřeknu. Chlapi, nebreč. Pošte! Oprav to, dělej! Chlapi, nebreč. Nekecej a nebreč. Díky moc za to, za dárečky, Markusy, díky moc. Že to, že jako chlapi nebrečej, Tobíku. Že jo, jako... Ale bečíš. Počkej, to. To je správný. To si Filipa přehnal. Filipa, to si přehnal. Jo. A máš ban private serveru a dáváš mi zpátky to brainrota, co jsem ti dal. Jo, dáváš. A celou bejsku. Jo, a dostáváš ban v Robloxu. Jo. Dobře jsme potřebovali. Timo hraje Roblox taky s tebou. Jo, jmenuje se tam Epic. A kolik mu je teda? Je mu 4-5 mu je, ne? Timovi. 4 nebo 5 let, ne? Max. Víc asi ne. Čau, Kuba. Kubča. Počkej, jsi ten kámoš od Kubíka? A od Tobíka. Jmenuje se. Jak se Ten jmenuje? Kubiča 12, že jo? Tak já mu dám rovnou follow, jo? On je tady u mě. On je u mě. Požádal si o sledování soukromého účtu. Máš to, Kubičo, máš tam to, Kubčo, máš tam žádost o follow. Ahoj Markus, ahoj. Už zase zvrátil na tenhle účet druhý. Kubča. No, on má soukromý účet, víš, já jsem mu požádal o to, o sledování. Ten Kubas má soukromý účet, tak mě to musí přijmout potom, když chce, abych mu dal follow. Já jsem mu tam nechal žádost o follow. Když má soukromý účet. To je pocit. Já ten čas hrozně utíká u toho hraní. Dobrý den. Dobrý den. Kámo, co to je za chlapa tady to? Tady ne. Pana koupit Big Mac. Pane, nakoupí vás se veserka. Už jste koupal? Pane, už jste koupal? Já si koupím vás se veserka. Pane, Karama Kastel. Co to bylo? Ahoj Markus, ahoj. A Kalamakaskar. Pane, koupit Bimek, jo? Ano, čau. Marlin. What the fuck? My dostaneme za chvilku báčky, říkám. Jako fakt, vole. Z toho se člověk nenudí, jo. Z toho se člověk nenudí vůbec, to je fajn. Tebe ten týden na streamu. Jo? Hej, tak mu řekni, až jde na můj stream. Nebo mu řekni, až se přidá k tomu. K oknu. Jo, ten Kubas, jo. Kubas, pokud jsi tady na mém streamu, tak jdi k Tobíkovi, ale ještě mi přijmi to
přijmi mi follow, žádost o follow, protože máš soukromý účet. Říká se, Ale kam má si být- je. Ne, on tady není. To on tady není, já tady mám akorát Markuse z těch 2 účtů. On tady toho Kupča není. Já tady mám akorát Markuse 1, Markuse 2. Já mu dám sdílet za solo, až jsem devel. A Karma Kaskar, Madidin, Tady napsala ahoj, já jsem mu dal žádost o follow a asi odešel. Kara, Ale dal by taky follow, protože jsem měl u něj také sledovat, tak to mi dal taky follow. Karma Kaskar. Víš, Madagaskar. co to znamená? Víš, co to znamená? Madagaskar je stát v Africe a taky to je film. Kára je to. Jinak nevím, jaký to má význam. Co je Madagaskar. Kára? Je Kára? Okay. Víš? Nevím, jako říkám, že Madagaskar je země v Africe a film, ale jako jaký jiný význam to má, to nevím. No, to první. Aha, Karma Kaskar. To znamená, jo, tak mluvíš mi já to. jsem ti rozuměl to, já jsem ti rozuměl Madagaskar, aha, tak to, To říká Karma Kaskar. ok. Kam s tebou se člověk nenudí, aspoň. Tak. To si po dlouhý době si někdo, kdo jako si se mnou tady takhle dlouho povídá. Teď ne, asi No, přesně tak. To jsem fakt jako tady neměl dlouho nikoho, kdo by si se mnou takhle povídal na streamu takovou dobu. Nikdo nevydrží. Tak. Pizza boy.